Vlak nebo autobus? Definitivně vlak. Tak to bylo jednoduchý, že? Vzhledem k tomu, že jsme na nádraží. Zelená nebo červená? Jasné. Zelená. Pivo nebo víno? Víno. A jaký je tvůj nejoblíbenější film? Modrá z trilogie Lichtofa Kieslowského. Jsme furt u těch barev, tak jaká nejoblíbenější barva? Růžová. Austrálie nebo Česká republika? Česká republika. A já se na to ptám proto, protože manžel je... Austrálie. Je to tak. A jak na to reagoval, když jsi se rozhodla, že budete žít v České republice? No, mluvili jsme o tom asi rok, takže to nebyla úplně jednoduchá reakce, ale nakonec jsme se dohodli. Dovolená mateřská, na které je otec, nebo dovolená mateřská, na které je matka? Obojí. Já si myslím, že je to podle toho, jak se dohodnou. A určitě by měli tu zkušenost mít oba rodiče. Divadlo nebo kino? Divadlo. Jaký je to dělat starostku v Mníšku pod Brdy? Skvělý, náročný, motivační a někdy unavující, ale vždycky smysluplný. Jak vycházíš s lidma? Většinou dobře. A když špatně, tak to řešíš jak? Tak se snažím být vždycky slušná. A funguje to? Na 99% ano. Jaký si myslíš, že byl nejlepší předseda vlády od listopadu 89? No, to je těžká otázka, ale já vždycky váhám mezi panem Tošovským, panem Špidlou a do jisté míry i panem Sobotkou. Levice nebo pravice? Jak kdy, ale poslední dobou spíš levice. Baví tě chodit nakupovat do supermarketu? Ne. A kam tě baví chodit nakupovat? Na farmářský trhy, nebo třeba na blešáky, kde se vyměňují věci, nebo hračky, nebo knížky. Nejoblíbenější knížka pro děti? Příběh 10 ponožek. A ponožky v sandálech, ano nebo ne? Nikdy. Jaký si myslíš, že je nejhezčí město České republiky? To je těžká otázka, protože já samozřejmě mám nejradši Mníšek, ale v České republice je spousta krásných měst. Třeba Třeboň, nebo Třebíč, nebo Brno, to mám taky moc ráda. Je jich prostě moc. Do přírody pěšky anebo na kole? Obojí. A v čem si myslíš, že jsou Češi nejlepší? Humor. Tak jaký je tvůj oblíbený vtip? Oblíbený vtip? To si mě dostal, nevím. Den nebo noc? Noc. A po městě raději metrem, nebo tramvají, nebo autem, anebo na kole? Nejradši pěšky a tramvají. Na kole jezdím radši v přírodě. A myslíš, že by Praha něco mohla změnit třeba, co se týká veřejné dopravy? No, myslím, že je potřeba trochu víc posílit jak cyklotrasy, tak vlastně pěší trasy. A to třeba někdy i na úkor toho, že se ne všichni dostanou všude autem. Tak super. Tak díky moc. Díky. Ahoj.